Dobrý den, vítám vás u dnešního kázání, zase dneska tady z domova. Připomínáme si teď čas Velikonoc, což je jeden z našich největších svátků. Mezi naše největší svátky patří Vánoce a Velikonoce a mnozí by mohli říct, že Vánoce jsou největším svátkem za rok. Já jsem si ale uvědomil si víc a víc, že tím největším svátkem, kterým vlastně prožíváme, by měly být Velikonoce. Cílem dnešního slova bude to, že bych vám chtěl přiblížit to, co se vůbec událo, to, co se stalo. Projdeme si to všechno. Věřím, že pro mnozí to bude třeba opakování, ale usiloval jsem o to, aby tam opravdu bylo pro každého něco, že tam bude něco pro člověka, který o tom nikdy nic neslyšel, neví o co jde, proč tyto dny slavíme, ale i pro zkušenější lidi, posluchače. Takové hlavní dva dny, které teď během těchto svátků prožíváme, je Velký pátek a dnešní neděle. A jak určitě všichni víte, tak vůbec tyto svátky vůbec nejsou stejné nebo i podobné svátkům, které jsme prožívali v minulých letech. Je to opravdu jiný. Všichni musíme, povětšinou musíme být doma, nemůžeme se scházet, nemůžeme být ve sborech a musíme trávit tento svátek doma. Jsou ale aspekty, v čem je to teď podobné tím, co si procházíme, tím, čím se procházíme, jako tím, čím si procházeli lidé právě před 2000 lety v době Ježíše. Kdy se právě ptali sebe, proč je svět tak roztříštěný, proč se dějou tyto věci a co nebo kdo ho může spravit. K tomu se ale všemu dostanu, ale dostanu se také ještě k věcem například, co se vůbec událo, jak se to týká mě, jak o tom mluví Bible, o čem vůbec mluví Bible, proč se to vůbec událo a obecně teda, proč slavíme Velikonoce. Začneme Ježíšem, který je tou hlavní postavou nejenom Velikonoc, ale vlastně celého písma. Je to všechno o Ježíši. Je to vše o Ježíši a o tom, co on udělal. Ježíš žil před 2000 lety a jeho život popisují hlavně evangelia. Není to jenom, že by jeho život popisovali evangelia, která jsou na začátku Nového zákona, ale když se podíváme hlouběji i do Starého zákona, mnoho let před Ježíšem, než vůbec přišel, tak tam se dočítáme o proroctvích, o předpovězeních, o Ježíši, o někom, kdo by měl přijít, který je teda prorokován. V takové zkratce, co se událo, je, že Ježíš byl ukřižován v pátek za naše hříchy a v neděli vstane z mrtvých, v neděli, což je dnešní den. Pojďme se ale vrátit na úplný začátek a pojďme se na všechno podívat z boží perspektivy. Na začátek nejenom času, ale na začátek také Bible. Kdy z boží perspektivy Bůh stvoří dokonalý svět a stvoří svět, kde nebyl hřích, kde není utrpení, kde nejsou nemoci, kde nejsou viry, kde nejsou takovéhle nakažlivé šířící se nemoce, ale stvoří dokonalý svět a stvoří i nás, stvoří lidstvo, stvoří první dva lidi, stvoří Adama a Evu a on je stvoří i v dokonalém vztahu a v harmonii s ním. Netrvá ale dlouho, ve třetí kapitole už se dočítáme o tom, že to stvoření Adama a Eva, naši předci, proti Bohu zhřešili, poruší jeho přikázání a tím poruší ten dokonalý vztah, který právě měli, ten bezvadný vztah, který měli právě s Bohem. Bůh v tu chvíli měl možnost nás, nebo Adama a Evu, nechat v tom stavu, v kterém byli. Přišel hřích, přišlo utrpení, měl možnost to všechno ukončit. On Adamovi řekl, pokud hřešíte, pokud porušíte mé přikázání, tak si zasloužíte smrt. Odplatou za ten hřích je smrt.
měl ale také možnost nás prostě nechat, odloučit se od svého stvoření a vůbec se do toho dál nevstupovat. Bůh udělal ale úplný opak. Skrze svou milost, skrze svou lásku posílá právě svého syna Ježíše Krista. Posílá, aby vstoupil na tento svět a aby ho spravil. Místo toho, aby se tedy oddělil od nás, Bůh vstoupí mezi nás. Zamysleme se chvilku nad tím vůbec, jaký význam to má. Co bychom my udělali v takovém případě? Nechci teď tady, aby se někdo myslel na to, že je jako Bůh, ale když někdo proti vám něco udělá, když někdo vás zraní, nebo někdo udělá něco, co vás raní a udělá přesný opak toho, co jste udělali, máte milost, nebo jste spíše naštváni na toho člověka? Ježíš, který je v radosti, je dokonalý, je v dokonalém vztahu s Bohem, sedí po jeho pravici a má zdraví, má sílu, má slávu, přichází na tento svět, kde trpí a umírá za naše hříchy, ale k tomu se dál dostanu. Vstup Ježíše na tento svět rozdělil nejenom historii, kdy máme kdy měříme čas před naším letopočtem a našeho letopočtu v angličtině před Kristem a našeho letopočtu, tak rozdělí historii, ale rozdělí také Bibli, rozdělí starý a nový zákon. Starý zákon popisuje právě to, co se všechno událo před příchodem Krista a nový zákon začíná příchodem Krista, narozením Krista. Nebylo to, že Kristus přišel a nevěděl, co se stane. On věděl, čím si projde, on ví, co musí podstoupit. Věděl, že bude Velký pátek a věděl také, že třetího dne, což je neděle, vstane z mrtvých. Například jim to říká v evangeliích svým učedníkům. V Matouši 16:21 říká, od té doby Ježíš začal svým učedníkům ukazovat, že musí odejít do Jeruzaléma a mnoho vytrpět od starších velekněžích a učitelů zákona, být zabit a třetího dne být vzkříšen. Toto říká Kristus svým učedníkům nějakou dobu předtím, než právě se udá všechno to, co se stane. Zaměříme se hlavně teda na evangelia, na Matouše, Marka, Lukáše a Jana, která jsou první čtyři knihy, jsou to první čtyři knihy Nového zákona, jsou to, říkám jim, evangelia a popisují hlavně události ve spojení s Ježíšem Kristem. Každý má, jsou tam malé odlišnosti v tom, jak vnímali jisté události, jsou někteří, kteří nepopisují nějaké události, ale to jádro toho, o co šlo, to, co se událo, tím, čím si hlavně Ježíš prošel, tak to v tom se shodují všechny evangelia. A zaměříme se také na ty evangelia a budu je citovat. Ježíš teda následně jde do Jeruzaléma, kde je ukřižován. Toto se teda stalo na Velký pátek. Já se budu snažit shrnout teď do tohoto kázání něco, co si připomínáme na Velký pátek, ale také i to, co si připomínáme v neděli a udělat takový průřez obou těchto dní. Zajímavé je, že to, že by Ježíš byl ukřižován, ten symbol vůbec toho kříže, se stal i symbol křesťanství. Jsou to ten symbol, ten kříž, máme na našich zborech, máme to máme to v logu, lepí si to lidé na auta, máme to, mnozí to mají na Bibli, symbol kříže, mnozí lidé to také nosí kolem krku, symbol právě toho kříže. Někteří říkají, že to je nejvýznamnější symbol na světě, že to je nejrozpoznávanější nebo symbol, který všichni, jakmile ho uvidí, tak ví, ano, toto je symbol křesťanství, toto je symbol toho, že právě Kristus přišel a zemřel na kříži
všichni to znají. Tu dobu, kdy Ježíš byl ukřižován, z historie víme, že to nebyla úplně neznámá událost. Nebylo to, že byl Ježíš první, jeden z prvních lidí, který vůbec byl ukřižován. Z historie víme, že například Spartakus, který byl chtěl osvobodit otroky, nakonec byl poražen římskou vládou a pak on a jeho následovníci jsou ukřižovány podél cesty. Takže ten trest ukřižování, že je člověk zaživa přibit na dřevěný kříž, nebyl úplně neznámý, ale je to to ukřižování samo o sobě bylo jedno z nejohavnějších a nejponižujících způsobů, jak někoho odsoudit, jak někoho zabít. Nebylo to někde v cele, nebylo to někde v soukromí, kde to nikdo neviděl. Nebylo to okamžité. Bylo to veřejné, nebylo to, jak jsem říkal, bylo to veřejné a nebylo to okamžité. Trvalo to někdy hodiny, trvalo to někdy dny. A bylo to velké utrpení. Bůh ví, že tento svět není v pořádku. V tom je jedinečnost toho této zprávy, že Bůh ví, že toto není všechno v pořádku, ví, že i to, co se stalo Kristu, nebylo v pořádku. A proč to teda vůbec dělá? Proč, když ví Bůh, že jsme my za to můžeme, my jsme zřešili proti němu, my jsme porušili jeho přikázání, proč toto dělá? Proč posílá svého jediného syna Ježíše Krista, aby právě zemřel na kříži? O tom se dočteme zase v Evangeliu podle Jana. Jan 15:13 říká, nikdo nemá větší lásku než tu, že položí svou duši za své přátelé nebo položí svůj život. Jinými slovy, to je ten nejhlubší a největší projev lásky. To, že položí někdo život za toho druhého. Často například manželé u oltáře na jejich svatbě si slibují, že udělají cokoliv pro toho druhého, budou se obětovat za toho druhého a i kdyby mělo dojít k tomu, že by jeden měl zemřít za toho druhého, to právě má být symbol toho projevu té nejhlubší lásky, která věřím, že je u těch manželů je to pouhým odrazem té hloubky právě Kristovy lásky. I v dnešní době vidíme lidi, například doktory, kteří se obětují, dávají své zdraví nebo dávají zdraví lidí, ostatních lidí před své vlastní zdraví. Někteří doktoři, někteří lidé dokonce i riskují život právě, aby mohli pomoct druhým. A je to právě projev obětavosti. Láska samozřejmě je něco, co můžeme říct, můžeme někomu říct, že ho milujeme, můžeme to někomu slovy říct, ale je to hlavně, je to vidět jako čin. To, že něco řekneme, ale pak k tomu i se chováme lásky plně, tak tomu přidává mnohem větší hloubku. Láska je teda hlavně čin. A ten největší projev té lásky byl právě skrze Krista. Jeden z nejznámějších veršů vůbec v Biblii je zase z Janova evangelia, Jan 3:16. Určitě ho mnozí znáte, ale Jan 3:16 říká, neboť Bůh tak miloval svět, měl takovou lásku pro nás, že dal svého jediného syna, to je Ježíš Kristus, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. K tomu se ještě všemu dostanu, ale pojďme se ještě chvilku podívat na to, čím si právě Kristus prošel. To utrpení, kterým si prošel, nebylo pouze fyzické, ale bylo to utrpení duchovní a i psychické. Byl mučen a byl opuštěn, byl u toho všeho sám. Během života Krista, když tu byl na zemi,
tak se například v Lukáši v 5. kapitole dočítáme o tom, že měl kolem sebe mnoho lidí, kdy měl kolem sebe tolik lidí, že musel vyplout na vodu v lodi a z té lodi kázat lidem. Ze všech těch lidí, kteří ho následovali a naslouchali mu, tak měl úzký kruh těch jeho učedníků, což bylo 12 jeho učedníků. A někteří právě z nich pak píšou evangelia, píšou knihy Nového zákona. A to bylo teda ten užší kruh přátel, 12 lidí, ale i ten kruh přátel ho opustil, byl naprosto sám. I ten jeho jeden z nejbližších učedníků, Petr, ho zradí, třikrát ho zradí. A jeden z nich ho dokonce zaprodá, prodá ho právě té římské nadvládě Jidáš. Takže nejenom, že je opuštěn, je úplně sám, ale je hlavně zrazen. To utrpení, ta bolest, kterým si prochází, věřím, že je hlubší, než si kdokoliv z nás umí představit. Byl sám, stejně jako teď někteří z nás, musíme být o samotě a nemůžeme být mezi přáteli, mezi kamarády. Trpěl. Ježíš tím, čím si prošel, tím ukřižováním, tak trpí. Nebylo to nic, co nečekal nebo se nevědělo, že se stane. Jak už jsem říkal, tak starý zákon mluví o tom, o příchodu Krista. A není to jenom nějaké stopy, matné, diskutabilní zmínky o tom, že někdo možná někdy přijde. Ale je to velmi specifické. Je to specifické natolik, že je ve starém zákoně popisován rod, ze kterého vyvstane Ježíš Kristus, je tam popisováno, že bude, jak bude trpět, že bude mít probodnuté ruce, což v té době, jenom pro zajímavost, kdy to proroctví vzniklo, tak v tu dobu ještě ukřižování nebylo vynalezeno nebo nebylo praktikováno. Takže i to, jak bude odsouzen, jak bude usmrcen, tak bylo předpovězeno. Dokonce i do takových detailů, jako že například nebude mít zlomené kosti v těle a přesto umře. Zase zajímavostí takovou je, že velmi běžnou praktikou během ukřižování bylo to, že potom, co byl člověk ukřižován, tak mu ti vojáci zlomili nohy, aby pak musel viset pouze na rukou a tím se vlastně udusil. U Ježíše se nic takového neudálo, stejně jak bylo předpovězeno, že nebude mít zlomené žádné kosti v těle. I ten celý soudní proces, to čím si projde, bylo předpovězeno a i zase, jak říkám do detailů, například i los o jeho šaty, že se bude losovat i o to poslední, co měl, o jeho oděv. I pak, když vyšli na kříži, tak se dočítáme, že mu jeden z vojáků, aby ho umlčel, podává houbu namočenou v octě. Když jsem toto četl poprvé v Bibli, nebo když jsem to procházel, tak jsem se nad tím moc nezamyslel, nevěděl jsem, co to znamená. Ale jednou takovou zmínkou zase můžeme najít v historii, proč vojáci, římští vojáci, měli houbu na klacku. Ta spojitost, nechci to potvrdit, tuto spojitost, že to skutečně takto je, ale římští vojáci měli jako součást své výbavy, měli houbu na tyči, historicky je to nazýváno xylospongium, a tato houba na klacku byla používána jako dezinfekční prostředek nebo jako štětka do záchodu nebo jako toaletní papír. Proč toto říkám? Já určitě toto neříkám, abych nějak vás teď zohavil nebo abych někoho pohoršil. Proč to říkám je, protože chci vyzdvihnout a zdůraznit tu hloubku a význam Boží lásky. Hloubka a význam té Boží lásky. Tu hloubku, to pochopíme, až pochopíme rozsah Ježíšova utrpení a důvod pro jeho utrpení. Že byl sám, byl mučen,
byl neprávem odsouzen a procházel neskutečnou bolest a všichni se mu vysmívali. To, co se všechno udává na Velký pátek, ale zase veme krok stranou a pojďme se na to všechno podívat. Bůh z boží perspektivy, Bůh, který všechno stvořil, Bůh stvořitel všeho, Bůh všeho, který stvořil celý svět dokonalý, stvořil nás i nás v dokonalém vztahu s ním, posílá svého syna na tento svět. Bůh, proti kterému jsme zhřešili, Bůh, který nás viděl a Bůh, který nás viděl, že my jsme zničili to, co stvořil. Neoplatí nám to, byl v plném právu nám to oplatit, ale on nám to neoplatí. Neoplatí nám, co si zasloužíme, nezavrhne nás, ale Bůh se stane člověkem, inkarnuje se do lidského těla, opustí svůj trůn a své dokonalé království, aby mohl právě být mezi námi. To je právě projev té nejhlubší lásky, jako jsem říkal Jan 15:13. Nikdo nemá větší lásku než tu, že položí svou duši nebo svůj život za své přátele. Teď tady mám celý další úsek, do kterého se jenom ho shrnu, ale Ježíš, který visí na kříži, tak vlastně vyřkne nebo řekne sedm věcí, je sedm věcí, o kterých mluví, když visí na kříži, jsou jenom tomu úseku toho, že visí na kříži a řekne těchto sedm věcí, je například věnovaná knížka. Ale zase představme si, co bychom dělali my, když bychom viseli na kříži, když bychom tam neprávem byli odsouzeni, když bychom opustili své dokonalé království, přišli na tento svět jako oběť za ostatní. Neměli bychom čekat, že všichni kolem Krista pokleknou a vyvýší jeho jméno, ne naopak, Kristus je vzat, neprávem odsouzen a pověsen na kříž. Co byste řekli vy v tuto chvíli? Takové shrnutí toho, co vůbec Kristus říká, nalezneme například v Lukáš 23:34 mluví o tom, Ježíš říkal, Otče, odpustím, neboť nevědí, co činí. Ježíš odpouští, přestože trpí, přestože ho všechno bolí, přestože je sám, odpouští. Odpouští lidem okolo něj. Další věc, kterou třeba říká, je to, že má soudce se svou matkou. Pod křížem čteme, že tam byla jeho matka, která hluboce plakala. A co řekne je svému velmi blízkému učedníku Janovi, řekne Janovi, aby se o ní postaral. Jan 19:26-27 mluví o tom, kdy Kristus řekne, Jane, postarej se o mou matku. Je soucit, má soucit a odpouští lidem okolo něj. Mnozí nepochopili vůbec, co se v tu chvíli dělo. Nemůžeme se tomu divit. Upřímně řečeno, já si myslím, že se tomu nemůžeme divit, že nevěděli, co se děje. Přestože slyšeli Ježíše mluvit o tom, že zemře a stane z mrtvých, tak pak, když na to přišlo, tak utekli všichni. Ale to, že by někdo měl být usmrcen a pak vstát z mrtvých, nejenom v té době, ale i v dnešní době, je tak neslýchaná věc nebo něco, co se nikdy neudálo a nikdy se také neudá znovu, že by někdo zemřel a vstal z mrtvých. Všichni se teda rozuprchnou, čteme o Petrovi, že ho zradí, ale jeden z mála lidí, který vůbec porozumí tomu, co se udává, co se děje, kdo to tam visí na tom kříži, je například jeden ze zločinců, který tam visí s Kristem, vedle Krista na kříži. A Lukáš 23, 40 až 43. verš mluví o tom,
například ve 41. verši, on říká o sobě a o tom druhém vězni, který tam je, a my spravedlivě, že tam visí on a ten druhý vězeň spravedlivě, a my neboť dostáváme, co si zasluhujeme za své skutky. Jinými slovy, zhřešili jsme, porušili jsme zákon, dostáváme to, co si zasloužíme. Co ale říká je, ale tento, mluví o Kristu, ale tento nic zlého neudělal. I Pilát, který ho odsoudí, ví, že Kristus nic neudělal, ví, že je nevinný. Je zajímavé, že tito lidé a později také jeden z těch setníků, kteří potom, co Kristus umře, 47. verš říká, když setník uviděl, co se stalo, slavil Boha, říká, skutečně tento člověk byl spravedlivý. Je zajímavé, že tyto tři lidé, kteří nebyli nějací následovníci Krista, nebyli učenci teologie, znalci písma, nenásledovali Krista celý jeho život tady na zemi, pochopí, chápou to, co se děje, chápou, že ten, kdo umírá, je spravedlivý a je neprávem odsouzen. Nebudu to dál rozvíjet, ale jak je toto celé, jak můžete říct, jak je toto celé součást dobré zprávy? Co je na tom dobrého? Proč slavíme Velikonoce? Proč teda slavíme? Proč je to něco, na co vzpomínáme? Proč se tento symbol utrpení, ten kříž, stal naším symbolem, který můžeme nosit každý den, anebo ho například kolem krku? Jak je toto celé součást dobré zprávy, jinak nazývané evangelium? Tu odpověď nalezneme dál v Novém zákoně. V druhém listu Korinským 5:21. Toto, který hřích nepoznal, se za nás učinil hříchem, abychom se v něm stali Boží spravedlností. Jiným slovy, stane se tu výměna. Kristus, který trpí na kříži, na sebe vezme naše hříchy. On na sebe vezme ten trest, který my si zasloužíme. On za nás umírá, abychom my se stali před Bohem spravedlivými. Nastane tu výměna. On umírá za nás. Toto se teda událo v pátek. Ta celá událost je popisována v evangeliích. Doporučuji si to pročíst si všechny evangelia, pokud možno, a porovnat i ty různé spisy o tom, jak popisují tyto události. A velmi dopodrobna zabíhá například Jan, právě ten Jan, který stojí pod křížem, a Ježíš mu říká, aby on se staral o jeho matku. I skrze to můžeme vidět, jak Jan byl blízký ke Kristu. Představte si, když byste měli někomu říct, aby se staral o vaši matku, jak blízký ten člověk by k vám měl být. Jan popisuje ve svém evangelium podle Jana, popisuje mnohé věci, které ostatní evangelia nezahrnuli, a věřím, že mnohé z toho je právě proto, že Jan byl jeden z těch nejbližších lidí, které u sebe měl Kristus. To, co se událo v pátek, probíhá sobota a pak nastane třetí den, což je dnešní den, neděle. O tom se podíváme se na to do písma, například v Lukáši. Lukáš 24 popisuje, co se dále dělo. Lukáš 24, první verš, prvního dne týdne, což je neděle v židovském kalendáři, první den v týdnu je neděle. Prvního dne týdne, velmi časně ráno, přišli k hrobce nesouce vonné látky, které připravili. Nalezli však kámen od hrobu odvalený. Ježíš je sejmut ze kříže a je pohřben v hrobce boháče.
zase zajímavost, po tom, co byl člověk takto ukřižován, tak byl většinou hozen do hromadného hrobu, protože to, že byl někdo ukřižován, a to byl ten nejhorší, jeden z nejhorších zločinců, proto prošel tímto trestem. Ale i to, že ale Kristus je sejmut ze kříže a je pohřben v hrobu boháče. A i toto bylo předpovězeno, že se udá. A k tomu hrobu je přivalen kámen, je tam pečeť a jsou tam stráže, právě protože se ta nadvláda se doslechla, že by se něco mohlo stát, nebo báli se, že by přišli učeníci, odvalili ten kámen, který nebyl malý kámen, opravdu to potřebovalo velké úsilí, nebo to jenom, že jeden člověk to mohl odvalit. Byl to velký kámen, několik lidí to muselo udělat. Takže právě kvůli tomu, aby to nikdo nemohl udělat, tak tam jsou postaveny stráže a pečeť a oni hlídají tento hrob. Tyto dvě ženy přichází k hrobu a nalézají kámen odvalený. Vstoupí do toho hrobu a vidí tam dva muže. Pátý verš. Polekali se a sklonili tváře k zemi. Ti muži, oni však jim řekli, proč hledáte živého mezi mrtvými? Není zde, ale byl vzkříšen. Teď jim připomíná právě to, co jim Kristus řekl. Vzpomeňte si, jak k vám mluvil, když byl mezi vámi, když byl ještě v Galileji, když řekl o synu člověka, že musí být vydán do rukou hříšných lidí, být ukřižován a třetího dne, což je ta neděle, vstát. I vzpomněli si na jeho slova. Když se vrátili od hrobky, oznámili toto všechno 11 i všem ostatním, což je učedníkům. Byly to Marie Magdalénská, Jana a Marie Jakubova a ostatní s nimi. Říkali to apoštolům, ale jim tato slova připadala jako nesmysl a nevěřili jim. Petr však vstal, běžel ke hrobce, naklonil se dovnitř a spatřil jen plátna. I odešel domů v údivu nad tím, co se stalo. Zase, přestože to bylo předpovězeno, přestože se to událo a teď to svědectví těchto žen bylo pravdivé, tak jsou zase mnozí, kteří tomu nevěří, protože to, že někdo vstal z mrtvých, to je neslýchané, to se neudálo a také se to neudá znovu. Proto tomu nevěří. Proto tomu nevěří. To ale, na co se chci zaměřit, je to, že Kristus vstal z mrtvých. Jako předpovězeno třetího dne vstává, poráží smrt a vstane z mrtvých. Ježíš je jediný, kdo byl bez hříchu. Je jediný, kdo o sobě může říct, že nezhřešil. Říká například v Janovi 8:46, říká, kdo z vás nemůže usvědčit k hříchu? Říkám-li pravdu, proč mi nevěříte? Zamysleme se, kdo z nás by takové tvrzení mohl udělat. Kdo z nás by mohl říct, však jsem nic neudělal, nikdy jsem nezřešil, nikdy jsem neporušil žádný zákon. Nikdo. Nikdo nic takového nemůže říct. Přesto to Kristus o sobě říká a poznávají to i ti lidé, nevěřící lidé, kolem něj, jako je Pilát, odsouzený vězen vedle něj a i setník. A Ježíš byl jediný, kdo přišel a jediný, kdo kdy přijde. Je jediný, skrze kterého přicházíme a můžeme s ním mít vztah. Skrze kterého přicházíme k Bohu a můžeme s ním mít vztah. 1. Timoteus 2:5-6 mluví o tom, že je jediný Bůh, Bůh stvořitel a jediný prostředník mezi námi a Bohem. A to je právě Syn Ježíš Kristus. Ježíš je jediný, kdo umřel a vstal potom z mrtvých. Byly takové dohady o tom, jestli skutečně Kristus zemřel. Nebudu teď rozvádět, ale například i to, že měl pak probodnutý bok a vytekla voda a krev, tak se mnozí lékaři shodují na tom, že taková věc, když se udá, tak je skutečně to tělo umrtveno, je to tělo mrtvé. Ježíš je mučen, je týrán, je ohladu,
když visí na kříži, tak už je dehydrován a potřebuje napít, proto mu ten voják podává tu houbu, aby ho umlčel. Takže nemá jídlo, nemá pití, trpí a vydechne. Potom, už jenom potom by člověk nemohl přežít, ale on je dán do hrobu, kde 3 dny leží o samotě. Není o tom pochyby, jestli opravdu zemřel. Opravdu zemřel, opravdu umřel a 3. dne skutečně vstal z mrtvých. Ježíš říká, Jan 11:25, Ježíš řekl, já jsem vzkříšení a život. Kdo ve mne věří, i kdyby zemřel, bude žít. Zase Ježíš o sobě mluví, že on je ten spravedlivý, on je jediný, který přijde, on je jediný, kdo přišel a on je jediný, skrze kterého je vzkříšení a život. Důkaz toho, že vůbec vstal z mrtvých, můžu například uvést to, že Petr, který ho zapírá, který se bojí i před služebnicí, před malou mladou holkou, se postavit za to jméno Krista, tak potom věří a vede učedníky, vede ranou církev. Na něm je postavená církev, je nazýván jeden ze sloupů rané církve. Staví se za to, za tu pravdu toho, že Kristus zemřel. Nebo například Pavel, autor mnoha knih v Novém zákoně, on, který pronásleduje věřící, snaží se umlčet tu zprávu, tu dobrou zprávu o Kristu, o Ježíši, se stává jeden z jeho učedníků, stává z jeden z lidí, kteří prochází utrpením, prochází si vším, promění se jeho život, obrátí svůj život právě kvůli tomu, že on věří v to, že Kristus vstal z mrtvých. Bible je Boží slovo. Bible je Boží slovo a mluví o tom vykoupení z hříchu skrze Ježíše Krista. Jako jsme mluvili na začátku, provinili jsme se proti Bohu, už Adama a Eva, naši předci, naši praotec a pramatka, poruší Boží přikázání, poruší to, co jim řekl, a hřeší my, jako je jejich synové a dcery. Jsme rozeni hříšní a všichni si zasloužíme smrt. Římanům 3:23 a 6:23 mluví o tom, že všichni zhřešili, není nikdo, kdo by nezhřešil. A pak 6:23 mluví o tom, že odplatu, že všichni zaslouží smrt. Co teda slavíme? Je právě to, slavíme, že Kristus zemřel, slavíme jeho smrt, ale hlavně jeho vzkříšení. V dnešní den, krásný slunný den dneska, přestože se ve světě děje teď tolik smutných věcí, tolik špatných věcí, tak slavíme. Jsme plní radosti, protože právě slavíme vzkříšení Ježíše Krista. Ježíš dokázal svou moc nad hříchem. Každý je hříšný, jak jsem říkal, zmiňoval ty verše z Římanům. Každý, nikdo z nás nemůže říct, že nikdy neudělal nic špatného. Takový jenom na závěr, takový příklad pro to, můžu uvést to například, že, nebo takhle. Například v Matouši 25. kapitoli je popisováno to, co se stane, že Bůh před sebou, Kristus, když se nevrátí, on před sebou shromáždí veškeré národy a bude každého jediného soudit. Mluvil jsem o tom minule, že my budeme zodpovídat za to, jak jsme žili svůj život a i jak jsme trávili tento čas teď během této karantény. Každý bude zodpovědný za to, jak žil svůj život. Příklad pro to je právě to, že stojíme před soudem. Stojíme před soudem, provinili jsme se. Udělali jsme nějaký přestupek. Jsou o tom záznamy, jsou svědci. My sami víme, že jsme něco udělali. Každý z nás
ví, že se provinil, že udělal něco špatně. Jsou důkazy, jsou svědci. Zasloužíme si odsouzení. Není jiné cesty. Zasloužíme si prostě si to odsedět nebo ten trest, který ten soudce nám připíše. Není jiná cesta. Jediné ale, co nás může vysvobodit, je odpuštění, prominutí nebo nějaká propuštění, osvobození, odpuštění této viny. Přesně tím se stává Kristus. On o toho soudu říká, ty jsi ve mně věřil, ty jsi uvědomil hloubku svého hříchu, ty jsi uvědomil dopad hříchu, ty jsi uvědomil, že nejsi přede mnou spravedlivý, za tebe jsem umřel, protože jsi činil pokání ze svého hříchu. On se stává tím zástupcem za nás, svou smrtí a tím, že vstane z mrtvých. Skrze něj je právě pak to, ta vzkříšení, skrze něj je vzkříšení a život. Skrze něj, přesto, že bychom zemřeli, tak skrze něj budeme žít. Skrze něj se můžeme navrátit k tomu dokonalému vztahu, který Bůh pro nás původně zamýšlel. Ten dokonalý život, který byl od něj oddělen skrze přítomnost hříchu. Proč se to událo? Už jsem říkal, proč slavíme, je také, protože slavíme nejenom Boží milost na nás, ale Boží lásku, neboť tak Bůh miluje svět, že dal svého jediného syna, posílá svého syna, aby žádný, kdo v něj věří, kdo si uvědomuje právě hloubku svého hříchu a tu potřebu, že nemůže sám ze sebe nic udělat, čím by se zachránil. Kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Je důležité si toto uvědomit, je důležité pochopit, co se událo, je důležité si připomenout, proč vůbec tento svátek slavíme, ale nejenom to, ale uvědomit si, jak každý z nás stojí ve vztahu s Bohem. Jeden verš, který chci ještě přečíst nakonec, je po tom, co Kristus stal, a potkává své učedníky. A jeden z těch učedníků, které potkává, je i Tomáš, nevěřící Tomáš. Nevěří v to, co se událo. Říká, dokud nevložím své prsty do Ježíšových ran, dokud neuvidím na vlastní oči Krista, tak tomu nemůžu uvěřit. Kristus ho potká, Tomáš vloží své prsty do Kristových ran na ruce a na boku a uvěří. Co mu říká Kristus, je ale důležité pro nás. Tomáš mu odpověděl, Jan 20, jestli to chcete najít, Jan 20, 28. Tomáš mu odpověděl slovy, potom co vloží své prsty do jeho ran a vidí, co se událo. Tomáš mu odpověděl, můj pán a můj Bůh, vyznává ho jako svého pána, jako svého Boha. Ježíš mu řekl, že jsi mne viděl, uvěřil si. Blahoslavení, kteří neviděli, ale uvěřili. To, co se událo, se už nikdy neudá. Kristus byl jediný, kdo přišel a zemřel a vstal z mrtvých. To je jedinečná událost, jediná událost, která se kdy podobná tomu, kdy stala. Jediná událost, která se stala. A Tomáš měl to požehnání, že mohl vidět právě Krista. Ale co se týká nás, je to, že Kristus právě mluví o nás. Říká, že budeme blahoslavení. Jste blahoslavení, pokud přestože jste tyto události neviděli na vlastní oči, tak věříte těm záznamům o tom, věříte, že je to pravdivé. Budete blahoslavení. To je, proč slavíme Velikonoce. To je, proč oslavujeme Krista. To je příběh vykoupení. To je to, co se událo. To je ta událost,
kolem které se točí celá naše víra. Právě víra v Krista Ježíše, který přišel, zemřel za nás na kříži a skrze víru v něj jsme ospravedlněni z hříchu, vstal z mrtvých třetího dne a nyní sedí na Boží pravici. To je všechno, co jsem pro vás měl dneska připravené. Doufám, že si každý z něco z toho mohl vzít. Pokud máte nějaké dotazy, určitě nás můžete kontaktovat například na e-mailu reformovanacirkevliberec@gmail.cz. Tam nám můžete napsat nebo nám můžete i nechat komentář na tomto videu. Děkuju za shlédnutí a já vám přeji všem ještě moc požehnaný den dneska.